Zatím nikdo. Zatím 9 lidí. A dneska se u toho budeme i vařit, tak já uvidím, jak to budeme zvládat. Protože mi dělá, tady jsem si koupil nějaký ty dekorační, ty, hlavně ty lepidla do ty pistole. Tam je kuřecí a ještě tohle, takže já vám budu asi ukazat i to, nevím no. Asi jo, jestli to zvládnem. Ahojte, ahoj moji zlatí kluci, Lenka, zdravíme vás taky, Lenko, Mirkala, Viktor, ahojte, taky zdravíme, pusinečka Tarmava, ahoj, lásky, pusinečko, posíláme pusinky, zdravíme vás, Katarina Káčová, ahojte, chalani, taky vás zdravíme, ahoj, kluci, zdravíme, já jsem si jenom zapál, tak chviličku, jenom minutku, asi vydržíme. A začneme dekorovat. No ale Erik do toho vaří, takže Pavel mu dává nějaký recept, takže uvidíme, co to bude. Ale ty mu řekneš recept, ne? Ahoj kluci. Lenka Davidová, zdravím všechny lidičky, taky Tereska Horvátová, Dagmar Hrdličková. Ahoj kluci, jste to. Petruška Banková, ahojte Zlatička, Jan Ščuka, ahojte, ahoj Honzo. Eva Kurcová, zdravím, taky zdravím. Farča Holomková, ahoj kluci. Takže my vás zdravíme taky a dneska to máme po druhý. Vlastně jsem vyráběl tuhletu jako zrcadlovou krabičku. Tady jsem napojoval ty, ale došly mi lepidla. Jednu stranu mám tady. No a asi tam dáme ty váneční koule, když jsou Vánoce, tak tam něco potom namícháme. Tady jsme si ještě koupili ty jeleny. Jelik tamhle vytírá. Bulavry. Takže my už začneme, jo. Já si jenom to. Ahojte, adresita. Kadonáča, zdravím vás. Já to mám otočený ne na mě, ale na krabice. Ale až za chvíli to otočím. Marian Telvák, zdravím kluci, taky zdravíme Mariane. Monika do Jirska, to je Jirsku, no. Mariane, kde jsi, v Jirsku nebo v Anglii? Já vím, že mi říkají Jirsko, že to je na kraji nějak. Petruška Banková, ty jeleni jsou krásný, jo, fakt jsou, a oni to mají vždycky o Vánocích. A v ty dolarovce mají to třeba, nestojí to dolar, ale 4, ale jinak v obchodech to seženete třeba $20. Zlatica Gabčová, krása, krásný ozdoby. Pusinečka, krásný soby máte, jo. To nejsou jeleny. To nejsou, no to nejsou asi jeleny, ale soby, teď si taky. Takže pusinečka to pohodla. Tady je Lucka, tady jsem já. Tady je Erik, Šárka a Pavel. Pavel ten bílej, no, krása. Tak ty měli zase minulej rok. Teď mají tady ty s bílým. Krása krabice, jo. Já si dám do ně ty koule a na to jsem si vzal tady, měl jsem jich vzít víc, ale oni tam nebyli. Do toho se aranžuje vlastně jako kytky, ne všechno, ale já to dovnitř dám, aby jsme nemuseli dávat tolik koulí dovnitř. Uvidíme, co s toho uděláme. V severní Jirsko, Marian říká. Jirsko, aha. Belfast. Co se dneska vyrábí? Tu krabičku a já nevím co. Asi tam dám ty koule na to takhle, ať to vypadá vánoční nebo tak. Zuzana, ahoj, pěkný večer, krásné ozdoby tam máš. Děkujeme, Zuzi. Tam v té dolarovce koupíte všechno právě. Petruška Banková, ten unikon je krásný na ty sedačce. Jo, to je ale pejska, ten unikon. Jo, už má novou sedačku, podívejte. Už má to.
To je toho pejska. A dneska má i pyžamo. Protože má rodí. Protože má rodí, takže vidíte, že má rodí. Má novou sedačku, tam tu bílou jsme vyměnili, ta byla malá. Takže Gucci má rodí dneska. Mu dáme čaj. Čaj. Moc hezký ozdoby se šikouka, pěkný. Já už si to, já jenom dokouřím, musím, jenom si budeme povídat zatím. Bulavry tamhle. Moc hezký ozdoby se šikouka, pěkný. Jo, jinak tady mám tu krabici, ne, co v tom mám. Vždycky na rok. Belfast, Marian říká. Uvidím, protože tady to asi uděláme rychle. Možná ještě ty závěsy vás zajímaly taky, takže to můžu dodělat tam něco. A vlastně i jídlo tady máme, takže krevety s těstovinama. Takže můžu chvíli to a chvíli to. Petruška Bangová, Gucci má lepší sedačku než někdo doma. Juj, chudáček, jo, udělej mu Heřmánkovi. Já jsem taky dávala mýmu pejskovi, když byl nemocný, Heřmánkovi čaj. On má rodí, podívejte se. Říkal, jak to vypadá, hej. No tady to se si minule taky dělal, kolem baru, z té pásky. Že to můžete použít všude možně. 139 lidí se na nás dívá. 139. A potom ještě ty versáče tady mám taky, co se dají lepit a takový, takže už zdravím vás po druhé. Vaříte dneska? Ne, Darino, to bylo včera večer. Včera vlastně, co jsme dávali ty brambory. Ale dneska budeme vařit poprvé. Tady je kolik? 3 hodiny, možná čtvrt. Půl čtvrtý, ne? My se podíváme, kolik je. Tady ještě nějaké ty ozdoby jsou. Zuzana, ano, tak chcem na vitrinky a na stol. Já právě taky, protože my jsme koupili ten nový stůl a tam jsme to s hrníčkem práskli s tím, takže to je ulomený, takže já tam něco vymyslím. Bude tam něco taky asi stříbrný, možná něco. No a teďkom ty zrcadla mi taky nevyšly tady, takže to se taky doplní. Vidíte ten pruh? Takže to můžeme opravit taky spolu, nebo chudáček Gucci. Ten zlatý Gucci Dick, kolik nám starý chlap, hej. Počkejte, já ještě vám ukážeme tu tuli, ještě než začneme. Podívejte se, ta tulina je zase tady. Tuli. To je držka. Jo. To je držka, ale oni jsou nejdražší. Ježíš, ten můj pacient tady, ten je nejlepší. No, běž po boci. Hele, takže to... Já si nahřeju tu pistolku, počkejte, už to kořou. Erik musí použít tamhle, když bude vařit, a já mám vlastně tady. Takže my asi začneme, jo. Tady jsem vám... Vlastně spojil jsem 4 ty zrcadla, ne? Napadlo mě, že když dám sem kamínky, takže to bude vypadat dobře. Šikovný si, Eriku. Julka Siváková říká, šikovný si, Eriku. Asi tě viděla vytírat. Jo. No. Erik, v čem jsem to měl ten telefon minule? Já si ještě musím dát do něčeho ten telefon. Tam, no, ale tam je musím si dát na sebe. No, já to potom musím na sebe asi otočit, nebo já nevím, jak to budu dělat. Zase na sebe, to se mi nechce. Petruška Bangová, to pyžamko je Gucci mu malinký přes břiško, juj. Ne, to je malinký. Nesmí být přes břiško. Nesmí být přes břiško. Vidíte? Je takhle vykrojený, on nesmí mít zadělaný břiško. Potom má vymohy čůrat, tak ne. Co mu Gucci mu? Nic, on, Lenko, ono mu nic není, ale on jako tak vypadá, ne? Že je nemocnej, odpočívá, on je, to, on je miminko, on jenom spí. Moc krásně, máte super vkus, taky mám ráda pěkné věci. Jo, Darino, a když budeme dekorovat,
tak já jenom dekoruju vlastně zrcadla, bílá barva, stříbrná, kamínky a takové věci. Luka si jako, a joj, co to je? To je nějaký hafan? Jo, to bylo na tuli. To bylo na tuli, to je hafan, ale oni jsou drahší ty hafany. Čím ošklivější, tím drahší. Takže já už to dokuřu, já vás nebudu zdržovat. Lenko, takže Gucci mu nic není, on jenom spí. Jako kamo Kerry, ne, že je nemocný, leží, ne? A ono mu nic není. Má život. Judita Fedáková, jaj, krásný pejsek, joj, Gucci, ha. Petruška Bagová, no ale k sežrání moc, juj, pošlete mi ho. By spínkal s mojí holkou, bych mu udělala pokojče. No oni, Petruško, oni mají rádi děti hodně. Zuzana, škoda, u nás nesu také zrkadla. Zuzano, zrcadla, já když jsem bydlel v Česku, já nevím, jestli jste v Česku, nevím, kolik tam stojí, ale takováhle velikost, jako jsou tady obyčejný jenom zrcadla, tak je prodávají v IKEA a je to po 4 balení. Jo? Já tady zrovna, to jsou tady ty zrcadla. Možná do 100 to bude stát, si myslím. Tady to stojí $10, no, takže to je asi 160, 170, ale tam to bude levnější. Jeňo, a ty jsi šikovný. Ne, v Belgii, aha. Jestli tam máte IKEA, Zuzano, tak tam, nebo nějaké obchody taky musí být. Takže já se otočím ten telefon, Ježkovi oči, takže začneme. Já vás zdravím, já si musím položit ten telefon, ale nebudu zase moc číst. 87. Co? Ne, krásný. Erik, takhle, ale to mi jde vidět pod bradek, to je blbý. Okay. Takhle mi jde vidět pod bradek, to je blbý. Počkejte, mě už to je jedno, podbradek, ne podbradek. Když už jsme se tak rozhodli, ale já nevím. Tady se mi to trošku rozjelo na té straně. No jak to mám dát? Erik, nechceš mi to kamerovat? Já si tady zapnu tu pistoli, jo? To bude nahřívat to lepidlo. No a já tam nemůžu číst zase, je moc daleko. Julka Siváková, ne, krásný psisko, Petruška Banková. Ty jsi jenom moc šikovný, přijeď ke mně, taky mi uděláš dekoraci a Erik, ať mi přijde uklidit a uvařit. No, jdeme to vymyslet. No, jdeme to vymyslela. A Zuzana, ano, IKEA tu je, takže pojdem pozerať tam zrkadla. Jo, oni tam musí mít ty 4. Ono to vypadá takhle, akorát 4 jsou k sobě zadělaný. A najdete to, kde mají ty zrcadla. Já to tady zapojuju, aby se to nahřálo. Jolana Kel, IKEA, alebo tedy. V Česku vím, že možná to Kika, nebo já nevím. Ne Kika, to říkám blbost. Minule, jak jsem říkal, že tam mají ty levný. Kašli na podbrada. I tak si sympatický a sluší ti to jen, jo. Takže my jdeme pracovat, já si najdu ještě ty korále. Tady mi ještě minule zbyl takhle jako sníh, ne, na Vánoce se dá přilepit, ustříhat. Ale už je tady zase teplo, on se doleval nahoru. No, Pavle, nemůžeš to za dolů. 18, 19. Víš co, ještě vaří do toho. Tady ty jsi mám vlastně ukazoval ty Versace. Minule se nalepí. To mám nějaký zlomený. Potom jsou ještě takhle malý. No a já tady mám ty. Takže to jdu rychle dolepit, to bude rychlý, jo, a potom budeme to Kika. Jo, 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 Jolano, měla jste pravdu. Bylo by si mě děme. No, a tam mají ty blbosti, jak jsem byl, tak jsem to viděl.
A vlastně tady ty pruhy, ne, co jsou na tom okně, co jsem ukazoval, ty jsme koupili taky jenom pár. Kde to je? Já nevím, kde to mám. To potom najdu. Už to máme trošku nahřáté, tam rychle dodělám ty kamínky. A potom tam budeme dávat asi ty koule nahoru, něco s tím uděláme. Vidíte, tady se mi to rozjelo, tak to musíme nějak zamaskovat, ta jedna strana. No takhle, kdyby to šlo. Počkejte. Ježiš, tam je Pavel. Kde? Vy už zdobíte byt na Vánoce, no my už jsme tam dali koule vzadu. No, jsem tam zapal. Ale ještě ne, celkově ne, jen tak jsem tam. Erik, ty mi to nemůžeš takhle třeba držet, jak to, jenom chvíli. Tak, Eriku. Jenom chvíli, já říkám. Takže my máme teď ty kameny takhle, takže takhle, kdybys mi to držel. Jde to vidět? Já to udělám rychle, já to nažhavím, dám do toho to lepidlo. To jsou vlastně a co ty bys dal takhle a jde to vidět, jenom opřít nečím. Ale čím já? To nejde, Erik, ukáž. Jde všechno. Akorát, že nečtu. Vidíš? Jde krásně vidět. Jo, jde to vidět, ale nemůžu číst. Takže chvilku nebudu číst, jo. Takže já rozbaluju ty lepidla, je tam tady 18 kusů. Tady jako to stojí kolik? $1.25. Oni tam píšou a já to právě nečtu, to je blbý. Až za ta chvíli vydržte, jo, já to budu číst za chvíli. A tu pistolku máte takhle. A jenom tam dáte vlastně... Tak. Ty takže ty se na drobunko, ne? Já nevím, jak to má. Jak to se dělá? Cibuli. Takže se tak tak to je od tebe. No. Ej, teď mi budou chybět kameny, já co mě vzal? Ne, nebudou. Do toho kuřecí prsa. A vy si šeptáte, stejně to jde slyšet. Tak jo, stejně jde slyšet. Však to je tvůj jídlo. A je to horký, jo, takže děláme rychle. Ne, tak počkej. Toho lepidla se nebojte. Protože ono se to dá odlepit. Teď mi to zaschne, no. Dobrý. Ne, to nejde vidět přes tu bednu. Jenom dotknout, že mám. Chvilečku. Teď budu dělat tu stranu, co se nám nepovedla, ale musím to zamatkovat. Ano, dneska se to týká mě, Erik, takže se posáď. Dneska si odpočím. Tak to nic není. Že Erik to dneska ani neukáže. Ne, dneska se to týká jenom pouze pojení. No, tady mám tu blbou stranu. Nějaká dekorace, no. No, asi. Že? Ne, vím, ne. Nevím. To nevidím. Ne. Tady ta strana bude tady blbá. Pojďte, zdravím všechny. Ale já se neukážu dneska, protože netýká se to mě, ale týká se to Honzi. Jeden křivej, no. Tak tady to bude takový zajímavější. Ty jsi po televizi? Ne. Tak ta jako jedna bude ošklivá strana, no to schováme do rohu někam. Že mě zbývá ještě tady ta. Co jde vidět? V těch zrcadlech, ne? Já. Na rohu, že... Tohle pocit.
Tak si sedněte za mnou. Hele, počkejte, já to zrychlím, jo? Protože ještě jednu stranu a potom už si budeme číst. Erik stejně tam vaří taky. V tom zrcadle, ne? Pavel zatím něco krájí. Já nic nekrájí. Pro psa. Pes má hod. Tak musím dát granulky. Jajaj. Já to dělám taky. Do horké vody nakrojím to a nezůstane žádná slupka. Tady toho se nebavíte, co tam jsou ty nítě takový, no tohle bydla. To jde vidět všechno. A to není něco o naše roli. Hlavně mi tam nevypni to video, já tam dělám video nějaký, jo. Ale hned to budu číst, jo, lidičky zlatý. Nějaký blbej den. Tak tady poslední a ještě jednu stranu a už to bude. No tak tady mi to vyšlo, to je divný. No a teď máme poslední stranu a už to. Si to umyjeme. Že to udám rychle. Hned vám ukážu, co dělá Erik. Erik čistí krevety. Olofa rajčátko. To je zase ho vařit si na ty ruce. Uvidím, jak bude vypadat ta krabice, no. Ale já jsem nekoupil bílý koule. Že by to možná bylo hezčí. Ten se mi tam nějak hlubě. A dělám mě rychlej kvůli vám, ať vás dlouho nezdržuju. Tady je moc horko. Horko, myslím. Nechci si vzít Adidas mikinu zase? No právě. No. S mikinou se nevaří. Nemůžu, já to vidět přes no a co? Všichni znají.
Ale já vím, ale to se netýká u mě. Tak si jdeš zástěru a připrav se na vaření. Čau ty lidičky. Nemůžeme číst, ale za chvíli už budu číst, jo? Kdyby bylo chtělat s jednou rukou, tak by to bylo dobré. Podívejte, takže ty strany už budeme mít. Uvidíme, co z toho vytvořím. Tady jde jenom o fantazii. No, ještě jeden a už to máme. Sežrou psi. Takže už to je. Si vypnu tu. Tady to vůbec nevadí. No, takže to máme takhle. Lucka, zdravím. Hej, co oni dělají? Gucci! No, takže jsme si to udělali. Dobrý nápad s těma kamínkama, krásný Darina, říká pusinečka tam. No a Pavle, proč se stydí? Sluší ti to? Celou dobu tě bylo vidět. Máš malý nos. Jo, mám, ale... Má Silvie Horvatová, krásný večer přeju, kluci taky. Lucie Siváková, zdravím. Ahoj, Lucko. Takže vidíš, děláme nějaký dekorace. Jo. Tady to mám blbou tu stranu. Se mi to trošku rozjelo. No, takže to máme všude. Takže já jsem se rozhodl, že tam dáme asi ty koule. Tady to jsou ty nítě. Ne nítě, to je ta zaschlá suv. Darina Gabčová, přesně fantazii vaření a i zdobení. Zkrášlení bytu, jo. Alice Žarudeková, zdravím vás, chlapci, chtěla bych som vás opýtať, chcem přilepit dlouhé zrcadlo, jo? Zrcadlo na stěnu jako lepidlo, by to malo být, minule som koupila to gorila lepidlo, ale spadlo mi to zrcadlo, díky. Ten gorila je nejsilnější. Oni říkají, ten gorila je nejsilnější, ale já třeba na zrcadla, ono záleží, jak je těžký, vy si běžte, myslím, že to je obi. Oni jsou sice dražší ty lepenky, ale je to oboustranná lepenka. No, já vám to ukážu, tady mi zbylo kousek. Ale ta lepenka je jinak balená, ne tady, toto bylo vlastně, zůstalo z tady těch zrcadel. A je to takhle a normálně smotaná dokola, jo. A je to oboustranná, takže to chytnete, podívejte, z jedné strany, tady to máte. Jednu jsem odloupl. Počkejte. Protože já jsem měl ještě jiný i... Já si to sundám z toho. Já jsem měl ještě jiný zrcadla takový... Podívejte, z jedné strany. A z druhé strany mi to drží na tom, takže to nalepíte, to zrcadlo. A je to takhle, někdy to je trošku širší. Ale musíte dát víc, aby vám to nespadlo. Ale gorila je silný lepidlo. Hezká krabička, Marie Pošková. Jo, teď tam něco dodělám, já jsem na to vzal... Tady ty nějaký, ty tam hluboká díra, tak jsem vzal na to tohle, ale neměli víc. Krásný, krásný Marie Gunárová. Jeníku, zdravím vás, Barča. A děti, to zrcadla vypadá moc hezky, děkuji. Já tam dám asi ty vánoční koule a je to plno lepidlo drží vše, Katerina. Který mám. Jo.
Takže kamínky schováme, ty nebudeme dávat. Tady jsou plno koulí, takže já dám tady to. Já to asi nebudu rozbalat, protože to bude uvnitř. Nevím, ale oni neměli víc. Ale já jsem měl nechat kousek na to. Na tu vázu ještě tady mám. Ještě tu vázu, že? Erik, nemůžeš mi takový kousek uřezat? Takhle. Fuj. Alice, Želdeková, děkujeme vám. Pěkně vypadá krabička, jsi šikovný. Takže já jsem si ještě nechal. Já myslím, že takhle to nechám nějak. No to ne, tam bude padat víc. Taková. Aby jsme tam neházeli ty hodně kouly, co jsem chtěl říct. Jestli to bude stačit tohle. Ty malý nepotřebuju, tak to tam hodím všechno. Ne, ty dám až nahoru. Jo, a ještě jsem chtěl říct tu vázu. My jsme koupili včera tady tu vázu, já jsem si zatím dal do toho takhle svíčku, ale je to vázané. Tam, kdyby jsem dal kamínky, tady ty, tak by to vypadalo dobře, ale mám to na vázu. Takže to vytáhnu a potom budeme pracovat, tu vázu upravíme. Ještě asi. A nebo příště, já nevím. O. Počkejte, já jenom ty koule. Tě nejde vidět, já nemůžu pít. Eli, ty mi nemůžeš rozbalit ty krabičky, že já to s jednou rukou nemůžu. Tam se připravuje kuřecí maso a to vám hned řeknu, nebo já udělám tu krabičku jenom dneska a to. Jenom mi to rozvedl, protože já to neumím s jednou rukou. Klidně to tam i hoď. No? Klidně to i hoď. Tady? Jo. Počkej. A to bude málo ještě. No, to bude málo. Všechny, tam jsou ty malý. Já už jsem jim no, ty malý taky. Tak to bych chtěl mít takhle, ne? Počkej. Ty malý. Tady ty jsem potřeboval. Tak počkej, tady ty já potřebuji. To bude ještě málo. Já mám ještě jednu houbu někde, ale... Ne, ty já potřebuji taky vlastně. No tak to zkus tam hodit, uvidíme, no. Tam ty ještě tam hoď. Tady ty stříbrný. Věra Košuška, zdravím vás ve spole, krásná krabička, děkuji. Věrko. Já mám ještě někde tu... Tu, to bude málo, no. To je málo. Počkej, Rik. Tam dáme tu jednu velkou. No. Hej, no! Ty, co jsou dole, no. Jenom takhle to asi nechám.
to taky potřeboval, nevím, jak to vypadá. Jak to vypadá? To málo poulí, ne? A už nemáme, že? No tak to je blbý, to je málo. To ještě budeme muset do toho. Já tam můžu dát ještě ty dárky. Pojď sem. Pojď sem, darbatu. To je málo koulí ještě. Počkej, já Erik, nějakou krabici nemáme. Ještě tady to někam můžu taky potom dát, ale... Tady nemáme krabičku nějakou? Ne. Já vím, že někde máme. Já bych to potřeboval dát nahoru. Je něho pokrčené noviny, daj. Nemám právě noviny. Já i krabičku, kdyby jsme měli, já bych to potřeboval vystužit víc. Good, Tuli, no. No. Já vím, že krabičku máme někde, ale kde? Vydržte. Ty velké bych tam nedávala, zabírá moc místa. Já jsem je dal tam pro to, aby zabrali ty místa, ale počkejte. Já něco najdu. Erik, nebo košík, nebo něco. Tam jsou ty košíky. Hej, no! Jsem našel nějaký košík, ale nevím, jestli se mi vleze. Počkejte. Ale mi tam nevejde zase. Košík, já si myslím. Počkejte. Tam ty obaly od té kouly. A jo, vlastně. Erik, kde jsou ty obaly? Od těch koulí. Tak jsem to napadl do kouly. A nemůžeš mi to dát? To není špinavý. Hele, to je dobrý nápad. Já tady mám nějaký košík, ale možná ty obaly od koulí, jo? To je lepší. A díky. Růžená a Siváková, dej tam ty obaly od těch koulí, jo. Ty umělý. Ahoj, zdravím vás. Taky vás zdravíme. Dáme tam ty obaly. A mě to nenapadlo, co mi to hledal. Tolik nespotřebuju, ne? Takhle, a už to nechám.
Už hore jsem ti písal, jo, Zuzano, díky. A nevím, jestli to potom budu lepit, nebo... Já se bych potřeba takhle. Tak jsem si to možná mohl vylepit, nebo já nevím. Uvidíme. Alexandra Šíman, kluci, dáme jednou spoluvaření, no samozřejmě můžeme. No já už těch koulí jsem, to už mi to nebaví, hej. Můžeme, napište nám, domluvíme se. Dneska měla Věra vařit, ne, ale ani nás nepozvala. Jo, Věra měla dneska vařit, ale ani nás nepozvala, takže... Mama, stejně to je má. Tam měl dát tu velkou jednu. Počkej, dám sem. To ne, to už by bylo asi trapný. Jak to vypadá ta velká nahoře? No teda tu super vyzerá, tip to. Ahoj, Gita, ahoj, zdravím. Hej, jak vypadá ta nahoře, ta koule, je to dobrý nebo ne? Že to není takový... Taky myslím, že jo. Tam dáme dárky, ještě ne, já to můžu i zlepit, když... No teraz to vypadá tip-top. Co myslíte, jak to vypadá? Může to být takhle? Já tam mám i ten, ale ty dárky. Erik, už půjdeme za chvíli k Erikovi, já tady to tak nechám asi, já to sklidím jenom. A nebo tam dám jelena nahoru. Možná to jelena nahoru. Ty velký jsou krásný, no. Ale ono to, počkej, jaký, bílej nebo zlatý? Bílej. Nevím, jak by to vypadalo. Ale to stříbrnej, nebo... Já to musím slepit. Ale trochu níž tu velkou. Erik. Co? Nic. A já myslím, že to může být tak, ne? A nebo stříbrnej. Hezký, Jeňo. Kluci, nějaká paní vysílala přes vás, já už zapomněla, jak se jmenoval. To jsme neviděli, Barčo. Ono nebyl čas. Počkej, tady to zase do koše. Jako ten dáreček by tam mohl být taky, víš? Já to můžu slepit, já to asi slepím. Aby to drželo. Jo, krásně. Ten bílej, ne, tam může být. Já tam mám i ten stříbrný, ale to není celý stříbrný. Já to nechám tak. Ale tam máme bordel na sebe, podívejte. Přidejte dárečky, jo, pěkně s tím jelenem, jo. Že to není takový... Jako líbí se mi to, já si myslím, že jo. Ty dárečky mi... Krásný moc píšou, že to je hezký.
No já jsem mohl dát tam to ještě takhle a rovnou jelena na to jenom zavřít. Ale tam by nešly ty... Alexandra Šiman, krása, píše Růžena, Petruška Bangory, krásný. Alexandra Šiman, jo, tak hned po stěhování se domluvíme a přesvědčíte se sami o tom, co jste viděli dnes ve zprávě. Ještě jednou děkuju. Jo, Alexandro, já můžu říct i divákům, že vlastně já jsem vám psal, ne, že úplně ty jídla, wow, úplně nádherný. A já jsem si nebyl jistý, já jsem říkal, že to vypadá jako focení někde, ale vy nám sama říkáte, že to můžete dokázat. No to je hezký. Už se mi to líbí, já to sklidím jenom. Tam to třeba uděláme něco jiného potom. Ale vrátíme se k tomu vaření a tady Gucci spí. Počkej. Dáreče se mi vleze tady ze zadu. Ale já to potom slepím asi. Parmazán. Počkej, ty koule zase kam dám. Je to krásný, dárečky daj. Tam jsem dal jeden dáreček, který ten padá, ale já nevím, se možná jo. Ale nevím, tady zase to bude takový, že to není rovný, není to kam dát. Jste viděli, ne, Pavla? Já si to schovám, lepidla. Já si to dám dozadu zatím. No ale už se mi to tam nevíze. Jednu gulu odeber. Jako gulu? Ono to vypadá dobře. Jo, takhle odebratý a dáreček, ale nevím. S tou gulou to vypadá dobře takhle. Dáreček je tam vzadu. Ne tady jako, ale ty jsi tam byl vidět. Jednu gulu odeber. Ten Gucci je přehraný pejsek. Pavle, podrž mi tu kameru, já zatím to musím sklidit, vydržte lidičky. Ještě tu vázu jsem chtěl dělat, ale Erik tam vaří, takže půjdeme k vaření. Zatím takhle, Pavle, tu drž. Já to rychle jenom schovám. Dárečky daj, že tam máš dát dárečky, jo? Já vím, no. Tady ten dáreček, myslej, ne. Počkej, já si to stěžu, jo? Ty samý čtyři. A to potom šlepím. Ale ty mi to potom vyufotíš, ale bys začal. Ty? To je Jelena. No. A tam jsme zrcadla. Jeňo, dostopí vázu dnes, prosím tě. Jaj, teď jsem to sklidil, Susano. Susko, tak uvidíme to. Se chtěliš, tak příště uděláme tu vázu, ty okna, nebo takhle, jo? Ale to vypadá dobře, ale... No já si myslím, že to vypadá do... Počkej, Pavle, bez tohle. Erik tam je. Erika vystříhne. Já to dám. To bude vrátově, nebo ne? Jo. Podívejte, tak už my jsme to vyfotili a jak to vypadá. Jak to vypadá, lidičky, podívejte.
to zatím sklidil. Takže já si dám občerstvení, ne? Já si tady zapálím. Ale hned jdu k Erikovi. Takže ještě co my vaříme, jo? Takže my vaříme ty krevety a nějaký těstoviny k tomu. Petruška, bangová bomba. Já si myslím, že jo, že to vypadá. No, takže dekorace asi umíme, ne, trošku. Pavel vypadá přísně, Iveta Stuřenková. No, no ne tak přísně. Zuzana, Zuna, je to pěkně, spíš ale ten dáreček daj dopředu. Levé stranu, tamto, pěkně. Spíš vážně. Já to zkusím, jo, Zuzanu. Vidíte, ono, že to není rovný, že to nemůžu, to je jedině takhle. No, ale já to přilepím, ale není rovina, takže já to nemám tam jak dát. No, teď spadne jelen. Takhle myslíte, že to je lepší? Já si to taky, ten dáreček, dával tady, ne? Do tohohle rohu, ale to padá. Jako já bych to tam mohl přilepit, no ale já to potom asi připevním. Protože ať mi to nepadá, ne? Podívejte, dáreček má vzadu. Petruška Banková, ne. Já myslím, takové tam byla lepší. Jo, ty to necháme takhle na Vánoce, hele, padá. Já to budu muset přito. Nebo to dáme potom dvám. No. Já to potom jenom tam... Aha, Zuzano, takže to myslela přesně tam. Počkejte, Zuzano. Jaj, tady tam mi padá. No, good, no, truly, no. Já to tam jako můžu potom přilepit. Takhle? Jo, takhle to je hezčí. Podívejte, Susko. Už tam je i ten dáreček, ne? Ne, takže dneska tu dekoraci, já si to potom dolepím. A dneska půjdeme vařit, ne? Díko, oba dva tam jsou, hej. Ano, bingo, jo, Zuzano, máme to, protože někdy to tak je, furt něco dolaďujete a potom stejně něco a dokud to nebude, ne? Tak ty si vlezli oba dva, hele, takže vrátíme se k tomu vaření, ne? To si dám, nevím, kam si to dám. Možná tam. Erik, takže ukáž, co bychom si tam připravili. Pavle, ty mi můžeš říct všecko, jak se to začalo dělat vůbec? Erik, jak jsi to dělal všechno? Podívejte, ono to vypadá fakt dobře. Hele, ono to fakt vypadá dobře. Ještě, že jsem to jelona tam dal, ne? Moc krásné, jo, Zuzano? A já si myslím, že si budeme, Zuzano, rozumět. Protože vy taky jste psala, že dekorujete ráda a to. Ahojte, super dekorace, Valerie. No, fakt to vypadá dobře, no. Krásný jsou moc. Tam ty dva zase, ne?
Takže Erik, já potřebuji vědět, co do toho jídla jsme dali. Ale dneska mělo být dekorace. No, ano, dekorace, ale když vaříme, tak to doděláme. Takže Erik tam dal máslo. Takže si dal máslo. Orestoroval cibuli. Přidal tam česnek. Prsíčka, tady já se omlouvám. Krevetky. Opepřil, osolil, rajčata ne. Rajčata nakrájel, ale udělal to vlastně v té slupce, dal to do horké vody, nakrojil to a sundal tu slupku. Potom nakrájel na šampiony. Potom zamícháme, říkají tady, že to máme zamíchat. Tip top jeňo to je. Suzano, děkuju moc. Česnek už jsem říkal, masox, bujon a dusíme, takže já to nechám dusit. A oni to budou jako těstoviny, správně špagety, ale my jsme vzali nějaký těstoviny. Takže zavřít pořádně pokryci, tady mi bylo. No a ty jsi to teď sklidil a já jsem mohl dělat reklamu zase s tou vázou. To uděláš taky, Eriku, těstoviny? No, ty jsi mohl udělat to kvítka, da. Ale tady to mi teď překáží zase, takže jdeme zase dekorovat. No, je. On to tam dusí. Zuzano, co říkáte? No. Já to posunu, zatím si Eriku vaří no. Těstoviny. No, to je rychle tady. Kdo, já to krásně to vypadá, tip top jeňo to je. Takže uděláme ještě tu vázu, tady tu. Tady to vázu. Ale já nevím, jestli mám. Takže já si to zase připravím, jo. Gucci no. Luxusně to vypadá, já si taky myslím, že fakt. Tak to vypadá, jako z té druhé strany to vypadá líp, jak je Pavel, ne? Podívejte. Já jsem tam dal ty cigára, je schovávám, ale... No, ono to fakt vypadá jako hodně dobře na ty kanary. Velmi... Suzana, velmi se mi to páčí, nemám slov. Děkujem, Zuzi. A já vím, že taky dekorujete, Zuzko, že vás to baví. A já si vždycky takhle vymýšlím hodně věcí. A taky hodně věcí doma si dělám, jako. Vypadá to moc dobře, ahoj všichni. Hele, takže já si tady donesu ještě to, uděláme tu vázu. Já jsem včera něco zkoušel, jo, že jsem si říkal zase na tu svíčku, kdybych tam dal dole jenom kamínky a tu svíčku, tak to vypadá zase taky dobře, snad ji vytáhnu. S jednou rukou, no. Přesně jsme si do toho koupili kytky. Takže to vypadá to moc dobře. Petruška a Bangovi, no už vím, co budete dělat, když budu dělat výzdobu. Jo, Petruško, já si myslím, že hodně lidí inspiruju i tady v Kanadě. Že mě hodně lidí znají a fakt i hodně věci podle mě třeba dělali. Pěkná dekorace. Takže já si to vytáhnu zase a uděláme rychle tu vázu, jo? Dejte mi minutku. A to zalepím, jak to drží. Polepím to. Takže potřebujeme to. Erik, ty máš ty stuhy. Co to je? Já nevím, kam se to dal. No. Ty kola. No. Není to tam zatím. No, tam to. Tady to. Jo. A ještě nůžky. Takže já už to mám připravený.
Takže já jsem si vzal. Vlastně to prodá, jak jsem říkal, ten obchod Kika, nebo Kiko, nebo... V Česku. Kik. Kiki Koko. Emilko, je krásná. Tady v Kanadě vlastně v dolarovce to koupíte. Sice tady ten stojí $2. Já nevím, jestli vzal všechny stejný. Já si myslel, že mám jiný. No, takže my si uděláme... Já potřebuji, ať mi toto, ta kamera drží. Já nemůžu dělat s jednou rukou, Harry. Tak si dej židli tady vedle mě. Jakou židli? Tam tu vedle, tu barovou. Já to fakt nemůžu dělat s jednou rukou. A proč si nedáš na sebe, to taky. Kameru čava. Jo, tak já dám na sebe. Tak já to musím otočit, dám to na sebe, tu kameru. Oh. A dej na schrnku si to. No takže já to takhle, protože já s jednou rukou to nemůžu dělat. Ukaž se, neschovávej se. Já už jsem tady. Hele. Se mi to otáčí. Já zase zapojím tu pistolku. To budem lepit. Já vás zdravím, jiná. Takže to nahříváme, je nejlepší ta pistolka. My si rozbalíme jeden ten. Gucci. Šef, tu máte asi Potem tak zhruba Gucci. Metr. Gucci. Pojď. Na záchod. Takže tady máme vlastně, to je takhle srolovaný, je tam asi metr, jo? Myslím, že to je metr. To je vlastně na ty okna včera, jak jsem říkal. No a teď nevím, kolik toho uděláme, jo? Uvidíte, jak to bude vypadat. A teď nevím, jestli to mám udělat i dole, i nahoře. Protože potom si z toho vezmu, asi vystříhnu jenom tady ty dva pruhy. Možná takhle jenom, nebo víc. Nahoře a tady. Já to udělám tady a tady. Takže to máme. Tady. Takže si to vystříhnu. Tady je dobrý, že se to dá stříhat. Takže jeden. A uděláme si rovnou druhý. Takže si uděláme druhý. A uděláme ještě navíc, protože jeden z toho budeme brát jenom asi ty dva, aby to bylo zajímavější. Takže to ještě rozstříhnu. Sem. Nějaký kytky tam máme připravený. No ale kam to budeme dávat, protože já nemám místo. To je to nejhorší. No a tady vlastně my chceme z toho ty dva, takže já si to zatím vyberu z toho, ty dva. No, no to nejde takhle vidět. Že nám zůstanou i víc proužku, takže to můžeme, uvidíme, jak to bude vypadat, ještě tak to dodekorujeme. Ale je to obyčejná váza a uvidíte, že to bude úplně něco jiného. Tady máme třeba tohle, můžeme taky použít jeden ten. Necháme si, schováme. Já chci z toho ty dva proužky. A je to rychlý i. Uvidíte, během chvíli máme vázu. Takže tady to si k tomu, jako jaký daj širokou a jednu úzkou. Já právě dám asi jednu dolů širokou, nahoru taky a kolem toho budou ty úzky.
Suzano, máme podobný ty, ne? Jaj, pěkné, no krása, u nás nic takového nekoupíte. Darino, koupíte, jestli jste v Česku, koupíte. To Kik, nebo jak se to jmenuje, a ten druhý obchod, jak se měl, Valery? Tam měli taky takový ty blbosti. Já nevím. A včera mi někdo psal, že u vás to stojí 30 korun. A ono to je vlastně, tohle to jsou vánoční, že se to dává jenom na ubrus. Ale vy z toho můžete udělat hodně věcí. Ano, ano, Zuzana říká. Takže já se tady budu stříhat. Šarka chce taky vždycky něco se mnou dělat, dekoraci. No. Zůstanou nám plno proužku a my to můžeme jako použít, ne? Já jsem chtěl taky jeden proužek, ale nevím, možná ho prodloužím. To použijeme, ne? No. To je ještě jeden. Tady zatím tam dusí ty krevety na houbách. Takže budeme mít i dekorováno, i vařeno. A toho Jelena si slepím, protože se mi to fakt líbí. Ještě, že jsem dostal nápad tam dát toho Jelena. Ale to je takhle u té dekorace. Že vám tam něco chybí a musíte doladit. Takže já už to mám tady udělaný. Tady to si dáme stranou. Počkejte. Erik, protože mi to takhle. Já to asi udělám doprostřed a dole. Ej, já jsem měl ještě někde kamínky. Já bych to dal do spod té vázy. Takhle do prostřed asi. Takhle. Stop. Takže, ale mě nevidějí. Já nevím, jestli to vidíte. A to udělám rovně. Já nevím, jestli to vidíte. Erik, tak dej kameru na mě. A hlavně nevím, jestli to bude. Naklon to ještě tam. Jo. Takže já si udělám zatím tady ten začátek, jo. Tady se mi něco velkého tam dostalo, to nechci. No. Doufám, že to budu mít rovně. Hele, takže já zatím to mám takhle. No však já to vidím. Close up, tam máš křížek, ne? O. My si můžeme udělat zase, ježiši, že to je, to zase nepoznám. Takže my to uděláme takhle. Budeme to mít rychlejší. Už to bude. Zase tam tohle pytlo jenom mi vadí. Počkej, no chodím často. Neviděla jsem, budu hledat díky. Jo, mají to tam fakt, já jsem to tam viděl. Takže si uděláme další kus. Je to horký lepidlo. Věra nekouká. Já to mám trošku křivý, nemám. Věra nekouká, ne? Já si myslím, že tam Věra byla taky. Já myslím, že pochválně. A ještě nám zdlužila to ze cvičení. Takže podívejte, jeden už pruh mám, jo. Podívejte, jak to vypadá. A je to obyčejná lahev, jo. Já si myslím, že to mám trošku křivý, nevím. Takže já udám ještě jeden pruh. Já si to měl dát výš. Takže ještě jeden pruh. Flintem. S čím? Petnoflint. No, takže podívejte. Zase Uli. Jedeme, jo? Uli, no. Počkej, já jsem to dělal takhle, to je lepší.
jsem to dělal. On leží. Jdem to posunout. Tady si spinkají. Musím si druhé lepidlo. Tohle mám tady. On to pálí na ruce. O. Ale mám to trošku křivý. To vypadá moc krásně, jsi šikovný, Jeňo. Děkuji, tak to mám ale trošku křivý, ale to jste mě odpustí lidi. Někdy se to stane. Ale je takový ticho. Je to ticho, že jo, tak dobrý. Ale hudba tu není. Počkej, já dám kameru takhle. Počkej, já už to... No až já to potřebuju, takhle. Ty dej hudbu. O, to vypadá moc krásně, jsi šikovný Jeňo. Šikovný Jeňo, Dáša, Barbora, její krásný psi. Víte, už zatím máme jako takhle, ale já jsem nekoupil kameny dolů. I kdybych to udělal takhle celkově, tak by to vypadalo možná lepší ještě. Nevím, jestli to mám udělat celkově. Já jsem chtěl, že tam dám ještě tady ty. Podívejte. Co? Slabý proužek bych dala úplně nahoru. Jo, Suzano. Jeňo, a tu úzký nalep celkom hore. Jo. Takhle, ne? Dobrý nápad, vypadá to krásně. Milka, La Victor, teď jsem chtěla napísat, že hudba vám nehraje, jo? Takže jak to mám dát nahoru, nebo ji udělat celou, nebo já už nevím. To mi to hezky. Takhle nahoře, že jo? To mi vrátí i Suska. Susko, takže já to mám nahoru. Doufám, že to nebude křivý. Takže jdem. Erik, ukašuzuj to. No. To ne, to nesmí dávej, to ne, za to se to pověsuje. Ne, spadne to Erik ještě. A mě to teče teď na ruku, Erik, pojď kamerovat. Mě se tady zase vaří. Jenom na chvíli.
teda křivě. Co? Tady na nás čeká už kreveta nějaká. Zatím vyplumaš, máš tam 27. A dám ti to tak. Ale já už mám ten proužek, co už děláme si dál. Tak, a nevidím. Že já, my máme ještě někde ty kameny, my je někde musíme mít. Tady budeš mi to ještě držet. Ale já jsem tam chtěl dát tu houbu a teď mi to bude vidět, protože je průhledná ta. Lenka Davidka, paráda, jaký ty jsi šikovný. Děkuju, Lenko. Právě nemám ty kamínky, možná nemám už. Ještě lepící kamínky se můžou dávat, ale já si to teď tady nemám. No já nevím tohle, jestli... Jak to vypadá, Pavla? Nemám tady to ještě něco tady. Že ty jsi široko. No, víc bych tam už nedával možná. Já bych sem dala také bílé kamínky. Právě, že nemám už, já tam mám myslím pár, ale... Hele, já bych, myslím, že bych to měl ještě udělat takhle, ne? Tady to navíc. Tady ten pruh navíc. No, tam je to světlo. Počkejte takhle. To otočím. Jestli to mám udělat takhle ještě pomalý, jen udělej na hodiny, jo, Michal. Hele, tady bych to dal ještě. Já bych tam dala ty barevné kuličky, jak máte v koupelně, ty vonavý. No Dareno, já bych tam dal ty. Ale tam nemám už, já se podívám. Ale vím, že tam ještě, že já jsem je nevzal, vydržte chvíli. Počkejte chviličku. Já se podívám, jestli tam mám. Thank you.
jsem tam dal jeden dárek, nevím. Tady ty kameny, ale já nemám. Si myslím asi takhle, že to dám. No a ty kytky, ne? Zkusím, já nebudu s tím. Vím, že udělám i lepší, ale... Taky mám ráda všechno, co se třpití, jo, ale jsou krásné, to je Martina Demetrová. Už nedávej nic, bude to působit před... Já bych tam dala všechny proužky. Já jsem taky myslel tady ještě takhle zadělat, protože tam budou vidět ty od těch kytek. Ale to můžeme dodělat i potom. Já to tam dám, já jsem tam dal dáreček, já to tam zapíchám. Já si to dám stranou, ale musím jít pro kleště. Podívejte se na tady dva. Soven. Bělou gulu, jo. Už nemám gulu. Já jsem tam dal ten dáreček. Ale já to potom můžu dodělat, nebo dokoupit a dodělat, ale ty tam dáme jako ty kytky. Takže z tohohle si hodně uděláte jako. A to sami i... Podívejte se, jo, ty třeba máte i tohle, jo. A teďkom... To je mokrý. A podívejte se, co to udělá, jo? A to tam můžu dát taky, jako teď rovnou, ale jsem to odpojil. Jako hodně věcí se dá, ale já něco nechám na příště. Bělu. Podívejte, jo? Moment. A podívejte se hned, to máte i hešči taky, jo? A je to hned ještě taky. Hodně věcí se dá. Slzičky, kamínek, tak ti seknu. Takže já si donesu ty kytky. Já musím jít pro kleště. Padá. No takže, já tady mám ty kytičky, co jsme včera. Ej, zatáhni mi jenom za tu tašku. Já dělám s jednou rukou. My se koupili tady ty. Akorát ty ceny zase sundávat. Že budu zkracovat ty kytky. Protože je to moc dlouhý. Vidíte? Takže ji budu zkracovat. Ale ty ceny sundat, ne? Erika, co ty tam děláš? Ne, to s tím zkracuju. Ne, to s tím. Jo, to mám tady. Takže Pavel mi pomůže a sundáme z toho ty ceny. Erik tam dělá zase to. Je hezky, to si koupil dolarovce Thalia. Jo, včera. Akorát jsem chtěl 3 nebo 4 tady ty. A neměli už. Ale řekla, že ještě budou mít, že jednu potřebu. Při nakoupili to je hodně drahý tady ty, ale
když jsou Vánoce, tak vždycky mají nejvíc takhle tu dekoraci, seženete na Vánoce. Erik už dovařil. Erik už dovařil, jo. Jo, můžeš to ukázat. Erik už dovařil, takže... Smetanu, parmazán, voní to hezky. Jsou tam krevety, žampiony, těstoviny. A vypadá to dobře, Erik. No mě tady to chutná, ale... Dej dolů ten bílej sníh, jaký sníh? Tady to jsme taky teď vyrobili, Fálie. U mě udělej jednu takovou jeně. Věra Kotlárová, co? Kytku nebo co, Věro? Vázu je hezký. Věra dneska nás měla pozvat. Jo, Věra mě nás měla poslat, dát fotku, jak cvičila, slíbila. Na svíčkovou řekla. Thalia a neměli červený, já myslím, že to měli i jiný barvy. Ano, tam kamínky nahoru, tak je volné město. Já tady mám jenom pár kamínků někde, ale nevím, jestli... A to jsou tady ty kamínky, ale nevím zase do rohu, jak by mi vycházely. To jsou ty lepici. No ale ten jelen jako se mi líbí, to jsme udělali dobře, si myslím. Hmm, hezky to vypadá. Já chci taky tu krabici, ty umíš všechno, Thálie. No, my si přemýšlel co, nevěděl jsem ani toho jelena, ale nakonec jsem tam dali toho jelena. Looks good, ne, Thálie? Erik je frajer kuchař, jo? Erik kuchař, já dekoratér, videa, plakáty. Co nám schází? Co nám ještě chybí, ne, lidičky zlatí? A na stáří podívejte, máme skupiny. Jako jo, ta krabice už se mi fakt taky líbí hodně. Ten jelen tam udělal hodně. To mi napadlo během bžiku, protože jsem viděl, že to ještě není ono. A tamhle Erik bude se fotit jídlo. Ale tu už až plno věcí z toho, víš co, já jsem si dělal vždycky. Marika Lakatoš, já můžu poprosit o ty krabičky poslat aspoň se. Šest, Mariko. Abych to musel zalepit, ale já to slepím, protože já už to tak nechám. Aby to drželo. A teď jo, seš frajer, Thalia. Děkuji, Thali. No, tamhle Erik připravuje, hezky to upraví na talíři. Proč rozbuď to, ne? Co? O, hodně čistovým a málo masa. To je prostřed. Je prostřed? Tady ve vlně, kde mi pojď to jídlo, co Erik, já jim to taky ukážu. Thalia, jeňo, to můžeš prodávat tady, hodně lidí by se objednávali. Jako jo, tady máme jídlo. To jsou ty krevety, kde jsou ty krevety? Tam. Krevetky jsou tam, schované. Schované. Slavná trojka, Erik kuchař, Pavel Jedlík. Vík Pavel Jedlík, Lenka říká. Jeňa dekoratér, komentátor, jo. To komentátor, to jsem ani Lenko nevěděl. To jsem zjistil teď u vás, ale tu dekorace a to jsem zjistil v 18 letech. Takže tady jsme dneska i vařili, podívejte, krevety, těstoviny a voní to hezky. Suzana, jeňo, už keď ta bude všecko hotové, sprav foto. Děkujem, krásně máš můj vkus, jeňíku. Děkuju, Suzano. Pavel mi to už vyfotil taky, už mi vyfotil. Já to tam budu dávat taky, jak jídlo vždycky dávám, tak tam vždycky budu dávat co to, ale kam budu dávat ty dekorace, když budu furt dělat dekorace, to nevím. Posílat, ne, do výhry. Hezky to vypadá. Erik místo obědu, vidíte, co dělá, sušenky český. Ale tady ta písnička, Erik, se mi nelíbí. Nevím, co to je.
Takže já už budu zkracovat ty kytky, jo? Počkejte, já mu řeknu, ať to natáčí on, protože já nemůžu s jednou rukou. Já si vzal na to kleště, jo? Každý třeba by to dělal nůžkama, ale s kleštěma to je nejlepší. Erik, dej si tady vedle mě židli a takhle kameru, prosím. Už to budeme mít hotový, to jenom zkrátím kytky. Tu vázu potom asi dodělám. Mně se ještě tak nějak moc nelíbí, jako není to ono ještě, jo. Moře s růstem ektosos. To. Erik, takže můžem, já zkrátím ty kytky a už to a no, když budu dělat takhle hodně dekorace, tak kam to budem dávat? To fakt nevím. Tady to je malý a není to kam dávat. Dík tam ta nohu na ní, dík. Hey, dík tuli. Tuli nohu na Gucciho, no dobrý. Jo, Zuzano, místo kleští mám hasák, jo? Protože já jsem nemohl sehnat kleště. Ale má to stejný ten, protože to ohýbám. Co tady se pije? Tady je vlastně to kafe, co v Kanadě všichni pijou. A oni říkají, že do toho něco dávají. Je to návykový. Že to je návykový, že prostě vám to chybí a musíte si to koupat. A myslím, že to je Evangelii. Já počkám, čeho chryse MP nerozumím, Ladislavo. Ladislave. Erik, takže si sedí se, jestli tě můžu poprosit. Auto je chvilka, dej mi nabíječku radši. No, no pojď sednout si. No pojď. Takže takhle nějak ze strany, ne břicho ze strany. Co bude rychlý. Podívej ten hasák místo kleští, co dělá. Já se na to pádá, tam já to. To. No. A je to. Tak to se musí ale rozbalit potom, jestli nebo ne? Ne. Ne, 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 to je... Takže jednu máme takhle. Co mi to spadlo? To je všude. Zbytky nám padají. Co jste vařili dneska, lidičky? Dobrý, jo. Zatím se to hodlo. Romale maja vlajka račoňa. Jo. Od ženenky chode nahoj. Ty... Dárečky. Ne, že na Vánoce, ne, že jsou splašený, ne, jo, že kupují horečka, nákupní horečka. Jak tady tento, už my už máme dopředu Vánoce. Takže to jsou ty kleště, ne, hasák. Halušky se sýrem a... Mňám, to by jsem si dal, ale fakt halušky. Já udělám... Zítra, bo jsem slíbil, že Zuzce udělám ty parance. Ona chce. Parance. Jo, s masem, tak udělám ty parance, bo mám dobrý, mám dobrou mouku polohrubou, tak si to udělám ty perfektně. Zítra. Jo, bo zítra přijde Zuzka. Zítra už je pátek. Zítra je pátek. Ona jde taky na ten koncert. Jo. Tak ty byly hezky. A no, to je můj oblíbený jídlo, sýr a hranolky, ňám. Tak mi hraje ta písnička zrovna.
Dobrý den, mohl bych se prosím zeptat, kolik pak stojí ta sedačka? Tam ta psí sedačka. Jako myslíte ta psí sedačka? Stála 150 dolarů. To je skoro na českých 2,5 tisíce. Ale jak tam svědí tu nohu? Fazolová polivka, kuřecí prsička a mňám. Já miluju, co se týče luštěnina, všechno. Jo. Já miluju. A já si musím udělat hrachovou polivku. Asi si udělám dneska. Ne dneska, no, asi zítra. Musím si vybrat ten dáreček. Jaký dáreček? Podívej, tady ty tam měli málo, ještě jednu potřebu. Uvidíme, jak to bude vypadat. Bravčové pečeny, to vypadá, to musí vypadat dobře. Španělské ptáčky, mňám, salát. No ano, pro pejska, 150 dolarů. Tady ta, a oni jsou dva zamilovaní. Podívejte. No, Věrko, v sobotu se vytancuješ. Spálí kalorie. Jsem... Co? Otália Angelina, jsem dělala tvoje oblíbený Eriku řízký bramborový salát. Mňám, to by jsem si dal. A dáváš to hodně na kameru? Mhm. Dáš mi jenom prosím tě popelník tady. Ale nekamerujeme. Nebudu kamerovat popelník, já vím, že se to... Že se to nesluší. Tady jsi to trošku zolnul vepředu. Takže já to rovnou uřízím. Kdo ví, jestli tady nemám nějaké překvapení, surprise, v tým dárečku. Jo. Asi mám tam nějaké surprise. Třeba prstinky. No, třeba prstinky tam mám nějaké. Takže to zatím dáváš to na to, Erik, nebo nedáváš to? Ne, na sebe, na sebe se dávám. Já chci být taky, aby neviděl. Jak jsem šikovný, nejenom tady. Takže dneska chváte jenom mě. 150 plus taxa. Jo. Jo. Kdo se ptá? Darek. A. Podívejte, jak to zatím máme. Ale já nemám ty tři, to je hezčí než z obchodu ty dekorace, no však právě. Takhle jsem to tam napíchal a ještě máme, mě právě chybí ještě jeden aspoň, no. Zuzana, prestredaj to jeňo, ty kytky, já jsem to přes... Vidíte, jak to mám křížem a krážem. Křížem, krážem. Nádherný, tu vázu chci, jeňo, ty si vezmu, až přijdu, jo, Fiera, jo. To je hezčí než z obchodu, ty dekorace, Andrea Michálková, děkuju moc. No a teď to musíme zdekorovat nějak takhle. Ale ty by viděli ten první barák, jak jsme měli. Jo, tam to bylo hodně. Jaký bylo fitko? Věrko, prosím tě, mám nějaký malý dotaz. Jaký byl včera tvůj fitko? Ještě na druhé straně. Potila se? Potila se aspoň. Tady máme blží světlo, abych jim to...
Jo, je to hezký. Je to hezký. Co? No, tak tam píše Thalia, že se to mohli prodávat. Na jarmarku. No. Tady máš takový ten Jirka. Jirka Kotlářová, já bych si Eriku schodil tolik kalorií. Hele, podívejte, jak to vypadá, já už to mám, to je hezčí než obchodu, to už jsem četl. No to je dost, ale je to hezky. Derek, I did this one. Jeňo, máš to moc hezky, Věra, připošová, děkuji. No a tu kytku mám takhle nějak. Ale tu vázu bych potřeboval, tady je blbý světlo. Počkej, ještě tady to nějak musím, tady ty trošku takhle bych to chtěl. Ale kam to dávat? Na vánoční stůl. Na vánoční stůl. Tam mi roste kvítečko už hezky, podívejte. Možná jo, na to vytrýno. Ale to se může. Ale tímto vlastně alebo tady. Strany, jako tam. No, zkus. Já si to potom dolepím na starý straně takhle. Líbí se mi to. Jo, moc šikovný. Děkuju. Jen tak dál. Co? Ty fotíš? Podáš mi telefon? Ale... No a jinak pokud děláte za to. Může být tak. Může, no, ale mi to nějak vadí. Tak já tam můžu dát vlasec a stáhnout to z druhý, anebo to zalepit. No, jenom. Gucci a do toho netrcne. Vypadá to dobře. Krásný. Takže dej mi ty lidičky, já nevím, jestli mě chválili ty lidičky, teda moc šikovné jste, jen tak dál, Marika Lakatošová. Takže otrbíráme restaurace. Thalia Angelina, já si to vezmu, thanks. A já už jsem tam nenašel ty zrcadla. A já bych ti to udělal. Darek Lovary, u vás už to vypadá jak na Vánoce. Ano, ano, připravujeme, a to se nás dneska ptali lidi. Jo, tady to bylo z toho, jak se tomu říká, z toho dárečku, takže jsem to ještě dekoroval sem. Akorát, že to sundám tady to, takže to bude vypadat dobře, ne? Píchyť bílou nití, jo, nebo tím, reš, jak se to říká, vlasec. A nebo to můžu přidělat s tím, s lepidlem taky, no, nebo s háčkem na cukroví. A to potom přidělám. Eňo, ňuňo, to je Zuzano. Děkuju moc, Zuzano. Já si taky myslím, že vy se v tom možná vyznáte. Si myslím, podle toho, co píšete a tak, takže od vás mi to lichotí a děkuji. Alina Kokyová, Šikula, pošli mě, napíšu ti adresu a krásný Iveta Studenková. Iveto, já vám pošlu Pavla, ne, do balíku. Místo tohary toho. Tak jako Pavel z toho vyleze z té krabice, akorát vám všechno sní doma. Iva Kurcová, krásný. Takže lidičky, já si myslím, podívejte ten bordel, jaký jsem udělal. Tady to jsem říkal taky, můžete. Erik, natáhni mi to. Třeba tady. Tu ruku dej pryč jednu. I ze svíčky můžete, vidíte. Kdybys to viděl v obchodě, koupil bys to. No, oni tady píšou, že to je i lepší i z obchodě. No, vymění Michala za Jeňu. O, Eva Kurcová, krásný, Andrea Michalková, jsi šikovný, a kdy mi to pošleš? Andro, já vám to jako pošlu, ale abyste se nedivili, aby tam
z toho balíku nevyskočil ten Pavel. A to si nepřejte, protože on by všechno snědl doma. Věra už mě chce vyměnit za Michala, tady píše. Věrko, budeš čorovat, až přijdeš, ne? Vázy a takový. Ale Michal určitě taky dělá dekorace. Pojďte ke mně domů, Monika Smolejová. I to jsem měl, že tady v Kanadě mě zvali domů, abych jim předělal byt a to, ale nechtěl jsem to dělat. Ale jsem si jistý v tom, v té dekoraci a všechno. Simona Bálek, Jeňu se šikovný, Andrea Michalková, Smarlikis. Ona se Andrea směje, že by vybalala Pavla, ne? A teď by si všechno snědl. A ještě tady ty dva vám tam zavalíme, podívejte se, zamilovaný. Kvůli vyplazuje jazyk. Jste fakt úžasní. Tady píše nějaký Derek Lovary. Jste fakt úžasní, jakou barvu stromečku budete mít? Já miluju bílou, ale já nevím, ty stromečky moc neděláme. Bílej je hezký. Bílej, já mám rád bílej. A chci koupit ty soby. Ty soby na balkon, to je krásný. Uvidíme. Iveta Studenková, haha, jo. Iveto, jo, byste se dívala, celý by vám to sežral. Andrea Michalková, jo, tak už mi něco pošlete, Andrea. Jako jo, asi půjdu na jarmark a začnu to prodávat. Ne? Zuzana píše, Zuzana, velmi krajše jak v obchodě, ty můžeš sa tím aj živit. Jo. Zuzko, já dělám ty dekorace někdy a tak, svatby, křtiny. Kdy dáte stromeček? Thálie, zase nějaká Thálie Angelina. Se ptá, kdy dáme stromeček? Thálie, my ho nemáme ani kam dát ten stromeček. Ne, my jde tam stromeček. A psi nám ho sežerou. Jedině na nějakej. Takže lidičky, my se asi s váma loučíme. My vám přejeme dobrou noc, jako tady těm dvou. Zamilovaný páreček. A ještě jsem vlastně... Podívejte, já mám... Já říkám jeleny, ale jsou to soby, kolik máme jelenů. No, podívejte, kolik máme jelenku. Že budete mít s náma Vánoce, ne? No to už máme Vánoce. Říkám, takhle už to je vánoční, víš to. Thalia, kdy dáte stromeček už to? Já nemám láv, to byste museli zaplatit. Já jsem cítil, Monika Smolejová. Lenka, krásný den, kluci. Takže jo, já vám přeju hezkou noc, hezký den a uvidíme se, já nevím, zítra je ryb. No zítra přijde Zuzka, takže ona chce co? Udělám ty halušky parance. Halušky parance, to ale jsme měli a budou zase říkat, že dáme stejný. Jo, takže budeme vysílat. V pět, oni už spějí, Jarek. No ale stejně ten další den zase on dělá na zakázku nějaké řízky, takže se zapneme stejně v sobotu. Když se nezapneme zítra, ale dám vědět. Nevím, to je nádhera, ano. 60 řízků, Erik bude dělat na zakázku. Andrea Michalková, jaj, Jeňa dneska dělá na nervy s dekoracama, moc krásný to máte. Jo, Andreo, já dělám s dekoracama, on zase s jídlem, ne? Chutě a tak. Za chvíli nás nebudete mít rádi. Hele, Iveta tady vaří pro 5 chlapů, už jeden mi nevadí navíc. Tak, jo. Takže ten dárek pošlem. Já zítra pišota, Mirko, to jsou dobrý, on dělal čerstvý, domácí pišota a fakt dobrý. Monika Smolová, krásný to máte, přeju dobrou noc, myslel jsem love, peníze, já jsem to přečetl anglicky, jako láska. Takže já si tady uklidím ten bordeliček. Zbyly nám zase nějaký ty dekorace, takže to koužem na něco jiného. Andrea Michalková, jo, přesně, haha, ne vás, budeme mít pořád rádi. Takže lidičky zlatý, já vám opravdu fakt moc děkuju, že jste se na nás dívali.
a přeju vám dobrou noc, hezký den a brzo se uvidíme. Ahojte. Bye bye. Bye bye a děkuju.